nářadí, pomůcky a materiál na obnovu nátěru dveří. Sundáme kliku a štítky. Obě strany dveří obrousíme. Dveře důkladně opráší. Dveře natřeme z obou stran základní barvou.
nadšené dveře základní barvou můžeme postavit nebo uložit do stojanů. Dveře před emailováním přeprousíme a oprášíme. Emailujeme nejdříve jednu stranu, palcovou, po zaschnutí druhou stranu. Páratkem nebo zápalkou vybereme nečistoty z nás. Dveře uložíme do stojanu.
nářadí, pomůcky a materiál pro nástřik dveří. Stříkáme nejdříve hrany, poté plochu dveří křížovým způsobem. Nejdříve na šířku, pak na délku. Namontujeme štítky a kliky.